Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videa, ve kterém se zaměřím na to, jak začít hrát s Fortnitem, ale můžou tady zaznít i nějaký informace, které využijou i pokročilejší hráči. Takže tohle video rozhodně dokoukejte až do konce, potom mi napište komentář, protože podle toho se bude odvíjet tahle série, jestli to vůbec budeme dál točit, to závisí na vás. Vemte si něco dobrýho k jídlu, jak jistě víte, můj kód je Alkan pod tržítko, nebo si kupte merch, když tak první odkaz dole pod videem a jdeme na to. Co to vlastně je Fortnite Battle Royale? Battle Royale je žánr hry, kde je většinou 100 hráčů a všichni jsou proti všem a musí přežít jenom ten jeden. Většinou to je na ostrově, kde tam smrtící zóna, která se pomalu zmenšuje, aby se hráči našli a vyhraje pouze jeden přeživší. Fortnite není ale jen tak ledajaká Battle Royale hra, protože díky svojí grafice a specifickému stavění tu hru dělá unikátní a proto ji všichni milujeme. Jakmile stáhnete Epic Games, nainstalujete Fortnite a poprvé ho zapnete, tak by podle vašeho počítače se měla automaticky nastavit grafika. Akorát, že vůbec. A proto si v dnešním prvním díle řekneme nějaký základní informace o nastavení Fortniteu, protože to je první věc, kterou bych udělal hned potom, co zapnete Fortnite. Pokud se vám hra nezapne ve full screenu, tak si nastavte full screen a full HD. Pokud máte 2K monitor nebo 4K, tak si nastavte to nejvyšší možný rozlišení, ať si to nejvíc užijete a taky největší množství FPSek, co vlastně má váš monitor. Mimochodem, nastavte si i na samotném monitoru ty nejvyšší herce, který můžete nastavit. Tady přicházíme k zajímavější části a to je rendering mod. Pokud neplánujete natáčet videa nebo dělat nějaký content, tak vám rozhodně doporučuji hrát performance. Vypnou se vám všechny přebyteční textury, kitky a tak, co prostě nepotřebujete. Hra vám poběží plynulejš, ale hlavně budete mít menší delay. To znamená, že když kliknete na klávesnici nebo myši, tak se to na vaší obrazovce projeví prostě mnohem rychleji. Ano, pokud hrajete Fortnite i kvůli té krásné grafice, tak si zapněte DirectX 11 nebo 12. Jestli je lepší 11 nebo 12, musíte zjistit sami, protože každý systém reaguje na rendering mod jinak. Já jsem zjistil, že třeba na DirectX 12 mám největší FPS, dokonce větší FPS, než na performance modu, což mi vůbec nedává smysl, ale pocitově je vlastně performance mod mnohem plynulejší než DirectX 12, i když to nedává smysl, protože na DirectX 12 mám vyšší FPS. Nevím, nejsem žádný benchmark tester, takže nechápu, jak to, že to takhle funguje, ale jednoznačně všem doporučuji performance. Jakmile nastavíte performance mod, tak budete muset restartovat hru, aby se to projevilo a potom tady v podstatě není nějak co nastavovat. Jediný, co je důležitý, jsou meshes. Já vám doporučuji hrát high meshes, protože pokud budete hrát high meshes, tak vlastně ty stavby budou vypadat takhle a vidíte přes ně, když se editujou, tak vypadají prostě jako na DirectX 11, 12 a to je za mě pro začátečníky celkem důležitý. Když si dáte low meshes, tak ty stavby vypadají takhle. Jsou to vlastně mobilní struktury, přes který vůbec nejde vidět. Když se dostaví, tak máte tady prostě takhle stěnu a tyhle low meshes vám rozhodně nedoporučuju. Zase máte přes ně asi menší input delay, ale i tak hrajte radši na high. Jako další nastavení bych doporučoval všem hráčům, kterým je třeba pod 14 let, nebo pokud přecházíte z nějaký konzole na počítač, tak si nastavte na klávesnici pohyb místo VSAD TFGH. A nebo pokud vám tohle nebude vyhovovat, tak YGHJ. Když budete hrát na těchto prostředních klávesách, tak si to v budoucnu strašně zjednodušíte, protože budete mít kolem těch ostatních kláves další klávesy, zatímco na levo VSAD jste potom dost limitovaný, takže pokud nejste naučený vyloženě už několik let na VSAD, tak si přenastavte rovnou úplně na všech hrách všechen movement a hrajte třeba prostě YGHJ, je to lepší, věřte mi, za pár let, až vyhrajete nějaký tady World Cup, tak mi poděkujete osobně na nějakým srazu, věřte mi. Přecházíme do movementu a tady jako první máme toggle sprint. Já to mám na on, protože jakmile zmáčknu jednou tlačítko na sprint, tak se mi automaticky rozprintuje postava a nemusím to držet. Mimochodem, já to mám na nastavení myši, že když pootočím kolečkem nahoru, tak mi automaticky vlastně začne sprintovat postava, takže jenom pootočím a
běžím. Další tady máme auto open doors. To vlastně znamená, že jakmile jsou před váma nějaký dveře, tak je automaticky otevřete. Já jenom držím tady dvojitý Včko a ta postava mi je automaticky otevře. Tohle je asi na preferencích, pokud se vám s tím nebude hrát dobře, tak si to můžete sami v nastavení vypnout. Další věc, tady máme mental aktivaci. To vlastně zapříčinuje to, že jakmile zmáčknete mezerník ve vzduchu a je tam něco, o co byste se vlastně mohli chytit, tak vám doporučuju to mít na hold jump, protože jakmile vyskočím, zmáčknu ještě jednou mezerník, tak se mi automaticky přitáhne ta postavička. Když budete mít nastavený hold forward, tak vlastně musíte vyskočit a zmáčknout dvojitý Včko, což vám úplně nedoporučuju, protože ve fightech to nemusí být úplně dobrý. Další nastavení, který vám rozhodně doporučuju mít zaplý, je hold to swap pickup. Myslím si, že tohle je takový nastavení, který začátečníci často zapomínají a zapříčinuje to vlastně to, že jakmile chcete vzít nějakou zbraň místo zbraně, kterou vlastně v aktuální chvíli držíte, tak stačí držet Ečko a automaticky se vám vymění za tu danou zbraň. Protože já třeba teď mám loadout, který mi vyhovuje a jenom chci změnit AR-ko. A když normálně jenom kliknu Ečko, tak se mi to dá na tady pátý slot. Ale když budu držet Ečko, tak se mi to vlastně vymění takhle. Auto pickup weapon vám rozhodně doporučuji mít zapnutý, může vám to na landingu zachránit život. Dělá to vlastně, že když proběhnete zbraní, tak se vám automaticky dá do inventáře. Když poběžím tady, tak nic nedělám a automaticky se mi vezme. Nastavení, o kterém taky spoustu hráčů neví, je preferování nastavení slotu. Můžete si tady nakonfigurovat, co všechno chcete, aby se vám dávalo na první slot. Třeba na jedničku mám nastavený, aby se mi vždycky dalo AR-ko, takže když budu mít třeba brokovnici a tady bambitku a vezmu AR-ko, tak se mi automaticky dá na první slot a ty ostatní zbraně se mi takhle posunou. Takže si to tady můžete takhle nakombinovat, co chcete. Já to mám jenom na jedničku a dvojku. Co se týká healu a shieldu, tak to mám vždycky nastavený tak, aby se mi to přesouvalo do pravých slotů. Pravý slot mám nastavený na kvéčku, většinou si to ale dávám tady takhle na pětku na klávesnici, ale když se beru věci, tak většinou mám ty healy tady na těch posledních dvou slotech. Turbo building a confirm edit on release vám doporučuji mít zaplý, to byste ale všechno v základu měli už mít, je to vlastně, že držíte jenom levý tlačítko na myši a automaticky se vám to postaví. Co se týká toho editu, tak vlastně uděláte edit, jakmile ho pustíte, tak se potvrdí, jinak když to vypnete, tak to budete muset editnout a potom ještě kliknout F-ko, aby se vám to takhle editlo. Já to mám radši zaplý, ale taky tohle je na preferencích. Pokud nebudete využívat triple, tak pro lepší FPS a odezvu vám doporučuji mít všechny vypnutý. Jinak tady prostě máte takhle moje nastavení, můžete si to stopnout a když tak si to nastavit podle mě. A dostáváme se k senzitivitě. Tady nejde říct, co je správně, protože každý hraje s jinou myší, s jinou podložkou. Musíte zjistit sami, co vám nejvíc vyhovuje. Já hraju na 800 DPI a 7XY ve hře. Hraju spíš low sensitivitu, protože mám právě obrovský stůl a velkou podložku, když tak alkan.shop, tam mám podložku o velikosti L, kterou doporučuji asi jako všem hráčům, ale pokud hrajete high sensitivitu, tak vám stačí vlastně menší podložka, protože budete pohybovat rukou v podstatě jenom třeba takhle, jelikož já mám prostě tu výhodu toho obrovského stolu, jestli máte velký stůl, velkou podložku, tak vám rozhodně doporučuji hrát low sensitivitu, protože sice se vám bude hůř stavět a editovat, ale budete mít lepší aim a myslím si, že aim je ve Fortniteu mnohem důležitější než právě stavění a editování. Jestli si chcete dělat nějaký cool klipy v kreativu, jak rychle editujete a to, tak jako můžete to přepnout na tu nejvyšší senzitivitu a bude to strašně jednoduchý, ale potom ve hře nic netrefíte, takže já doporučuji hrát spíš s low senzitivitou nebo takovou mid střední senskou, ale závisí i na tom, v jakých hrajete podmínkách. Tady nastavení zvuku, to si musíte všichni zase nastavit podle sebe. A tady se dostáváme k nastavení všech bindů. Asi vám to normálně takhle v rychlosti projedu a zastavím se jenom u toho nejdůležitějšího klasicky. Pokud vás zajímá nějak víc věcí, tak si to prostě stopněte, až k tomu dojedu, ale tohle je vlastně celé moje nastavení. A nejdůležitější věc v tomhle nastavení je reset editu. Pokud se jako absolutní nováček říkáte, jak to, že takhle rychle editujou, je to z toho důvodu, že vy si na kolečko můžete nabindovat reset building edit
a když pootočím kolečkem dolů, tak se mi vlastně editnutá stavba rovnou zresetuje do původního stavu. A já jsem neudělal nic jiného, než jsem jenom editnul kolečkem dolů. Proto musíte nastavit tady v Building Editu na druhý slot kolečko dolů nebo nahoru. Já mám kolečkem vlastně nahoru sprint. A potom tady Reset Building Edit. Mám to zase na kolečku dolů. Doporučuji vám, abyste si ohledně bindů vyzkoušeli to, co nejvíc. V tuhle chvíli bych vám úplně nedoporučoval dávat dvě nějaký stavby na myš. Já mám vlastně stěnu a střížku na postranních tlačítkách na myši a potom vlastně na C-čku mám schody a na levém shiftu mám takhle podlahu, což je asi za mě v pohodě, ale tu střížku bych v aktuální chvíli přebindoval na něco na klávesnici. Tohle je takový to nejzákladnější nastavení pro úplný nováčky, když poprvé zapnete Fortnite. A pokud vás tahle série bavila, tak budu moc rád, když dáte like, když mi to napíšete dolů do komentářů, protože chtěl bych to rozdělit na několik částí, kde začínáme úplně od takovýchhle základních, až potom nějaký pokročilý, kde si vysvětlíme right hand peaky, protože kamera je nastavená ve Fortniteu na right hand peak, když takhle vystřelím, tak můj protivník mě v podstatě nemá šanci vidět. Dám vám nějaký malý tipy a triky, vysvětlím vám vlastně, když třeba leží tady takhle loot na zemi, proč hráči držej pickaxe a sbírají ten loot, protože můžou třeba sebrat jenom ty věci, které vyloženě chtějí. Miníčka, jakmile byste drželi třeba AR-ko a drželi byste E-čko, tak vlastně swapujete tu svoji základní zbraň, takže lootění je dobrý právě takhle s pickaxem, co se týká nábojů, materiálu a tak. Myslím si, že v následujících dílech by mohly zaznít i nějaký tipy a triky i pro zkušenější hráče, protože ve Fortniteu je strašně moc věcí, co se můžete naučit, ale zase, jestli si říkáte, tyjo, já nevím, jestli se chci učit Fortnite. Ve Fortniteu je ta nejlepší doba, kdy začít hrát, protože už se vlastně můžete jenom učit ty věci, které už někdo objevil. Ve Fortniteu se objevilo prostě skoro všechno tady. Mongrel Classic, Alkan Classic, Double Edit, Triple Edit, Peace Control. Všechno už je to objevený a už se stačí to jenom naučit. Takže já bych chtěl v této sérii po malých kručkách všem všechno vysvětlit. Doufám, že vás tahle série bude bavit. Budu taky rád, když mi dolů do komentářů napíšete, co by měl obsahovat další díl, protože teď jsme si ukázali tady základní nastavení. Příště si můžeme říct něco o buildingu, boxfightech, editu a tak podobně, protože tady vlastně tohle nemůžu editovat, ale když dám plánek, tak můžu editovat. Se zbraní tady tu stěnu nemůžu editovat, ale když dám vlastně plánek, když dám třeba zeď, tak to můžu takhle editnout a vystřelit. Jo, ale nejde, se zbraní to třeba teď nemůžu zresetovat, ale když dám plánek, dám stěnu, tak to takhle zresetuju. Jsou to takový tipy a triky, který podle mě třeba jako tohle využijou i nějaký pokročilejší hráči, že o tom neví. Myslím si, že třeba jednou za měsíc by mohla vyjít tahle série prostě krůček po krůčku, jak začít hrát s Fortnitem. Dejte like a jestli jste se dozvěděli třeba něco novýho, tak můžete hodit kód Alkan pod tříčko do item shopu. Můžete tohle video sdílet se svýma kamarádama, který třeba začínají hrát Fortnite nebo který chtějí začít hrát Fortnite na počítači, klávesnici a myši. Rozhodně mi dejte zpětnou vazbu do komentářů, protože od toho se bude odvíjet vlastně, jestli natočím druhý díl nebo ne, jestli jste všichni najťáci a vůbec vás to, tady ty věci nezajímají. A to je všechno. Mějte se krásně, vidíme se zítra u dalšího videa, už doufám v nové sezóně. Čau, čau.